Takže ahoj, dneska jsem si pro vás připravila takový menší video. Já jsem teda nově ostříhaná, protože jsem měla víc těch vlasů a byla jsem u kadeřnice. No, ona mi to prostě sestřihala, aby jsem jí neměla tolik. A teď jsem rozcuchaná po ránu, takže tohle video bude pro ty kráčí vlasy, jak si je upravit. Tak. A jdeme na to. A jako prvním začneme, že kohoutkem, ne sprchou, ale kohoutkem si namočíte lehce jako ty vlasy. Prostě ne fakt tou sprchou, protože to nemá smysl, je tam potom toho hodně, takže takhle si to dáte na to. Umejte si, jako kdybyste si měli ruce. Teďka takhle jako gel, tak, a takhle si to jenom promočíte. Dobře. Teďka máme tenhle ten hřeben od Avonu. Tak, tady to si učešete podle sebe. Já se teda češu normálně, prostě akorát tu druhou půlku, že jich tady mám těch vlasů víc, tak to učešu tenhle tím hřebenem, taky od Avonu. A to učešu prostě normálně takhle. Tohle je taková proměna a teďka přijde docela těžký vyfénovat si vlasy. Takže bych to takhle zatím sklopila. Tady si to jako hezky zapomínám. Tak. Moment. Tak, máme zapojenou. Teďka to pustíme. Třeba na trošku. No. A dáme to na lehce. A takhle si to prostě vyfilujete. A tímhle řebenem to potom pročesáváte. Tak, a teďka už to jenom položíte a takhle si to prostě rozflénujete. Tak. Tak. Máme vyfenovanou. Tak. A teďka si znova upravíte ty vlasy, ale už jinak. To si vezmete ten hřeben a prvně si to takhle učešete všechno nahoru. Tak, teraz. Pardon, že mluvím slovensky, já jsem trochu zvyklá. Protože koukám často na Google. Tak tímhle tím hřebenem si to takhle učešete a rozdělíte. Tak. Tak, ještě takhle k tomu. Tak. Tady tu půlku si dáte podle sebe, jak si to děláte. Já si teda dělám takovou kratší ofinu. Tak. Jo, kdyby vás zajímala cena, tak to bylo 200 na děti. A kdyby vás zajímalo, kde to je, bylo to na Florenci. Na Florenci, když jdete jako k KFCčku, tak zabočíte doprava. A tam uvidíte nápis kadeřnictví. Jsou tam moc milí lidi. No, netrvalo to ani moc dlouho, mohla jsem přitom pít své baboty. Tak. Já se omlouvám, že je tady hluk, se tam dělá dort, víte. A tady natlačím to v koupelně, takže tak.
takhle by to nějak mělo zatím vypadat. A teďka opravu malování. Asi vydám tu svoji krabici. Tak, mám takhle svoji krabici s malovátkami. Tak. Položíte. Můžete si to? A začneme takovýmhle krémem. Green Skin BB krém. Je to od Avonu. Já mám skoro všechny věci od Avonu. Tak. To si lehce natřete. Ups, tak. Stačí malinko. Na jednu tvář třeba. Fakt takhle. Tvářinku tam hodíte jenom fakt malinko, protože když máte ten BB krém, on je hnědej, takže on vám udělá tmavší pleť. A je to i pod oči, že si to můžete dát a nebudete mít kruhy pod očima. A potom budete mít lepší pleť. Takhle si to prostě jednoduše natřeme. Tak, teďka si vezmete další půlku, tu si natřete, pozor, to musíte vzít ty vlasy takto a takto, protože ten krém, když jde na vlasy, tak potom to má hnusnou barvu, ty vlasy. Tak je dobrý. Dobrý? Já jdu ještě dneska do Candy Store pro bonbony si jdu. Se sestrou chceme ochutnat. Možná bude video, jak to ochutnáváme. Budu mít ty velký, bylo tam nevím kolik příchutí. Ale dost příchutí je tam. Teďka si dáte druhou tvář. Já se omlouvám za hluk, protože oni tam dělají ten dort a hádají se tam s přítelem. Tak. Ještě takhle trochu pomaštíte tady. Tak a teďka to nejdůležitější na bradu, dát to trochu a potom ještě na krk. Protože když máte jako make-up a máte ho jenom na obličeji a potom krk máte bílej, tak to je trošku divný. Takže aj na krk. Tak. Já si umyju ruce. Dám ručky. Sušíme si rucičky. Je dobrý, že jsem takhle v té koupelně. Tak, potom si dáme tu tvářenku. Fakt zmizela. Jo. Tady mám ještě jednu. Já tu sestru zabiju, ono. Já jsem ty věci tak hází. No a my si malovátka půjčujeme se sestrou, ale ona je moc nepoužívá. Takže a na to si vezmeme tento štěteček, taky od Avonu. Tohle je normálně z krámu. Tak a to fakt malinka, to fakt úplně málo. Když jste si dal ten BB krém, tak ono vás to potom jako, není to potom moc hezky. Když jste oranžová. A to já už nemám ráda. Tak stačí tvářenky. Protože já jsem fakt říkala, že fakt malinko ty tvářenky. Tak. Teďka dáme řasenku, ta je taky od krámu, je to normální taková řasenka. Color a pak a je to od Boys Thrift. Opatrně, protože je moc tekutá. Jsem si koupila blbou. Tak a lehce si to takhle natřete, ale jenom fakt malinko.
protože když máte dost zrasenky, tak mně se to moc nelíbí. Ale abyste měla velký řasy, řasenka by byla hotová, já to nemám moc světlo, takže to nepůjde vidět, ale je to fakt, oh my god, pěkný, když se vidím v zrcadle. Mám ještě tady. Tak, tady to, špinavý od sestry, tady to jsou stíny plus rtěnky a je to od Hearing Chat. Tady jsou takhle stíny. Tady jsou takhle stíny. Jo, a můžete vidět takhle, že mám tam natáčet vážně. Takhle stíny. Tak. Já si dám ty lehce růžový. Ona mi je dávala jednou sestra, když jsme natáčeli na můj jiný kanál Jitka Dudiová. Protože já mám víc kanálů. Dáte si taky malinko, protože stíny moc, já nemusím jenom málo, takže takhle si tam vždycky jenom malinko natírnu. Jako já moc stíny neto. Takhle. Tak, pozor, zavřeme. Otevřeme zase, ale tady. Tak nenávidím, proboha. Tak, otevřeli jsme a tady, jak můžete vidět, další zrcátko. A zrcátko s rtěnkami. Já nevím, čekat, jakou by jsem si dala. Já si dám asi tu docela trochu tmavou. Já se omlouvám za ten hluk, vážně. Teďka takovouhle já už tam moc teda nemám, protože my ji se sestrou docela dost často používáme. Tak. Já se vám ukážu ještě na světle. Za chvilku jsem zpátky. Tak, nějak takhle vypadám na světle. Je hlavně můžete ze zádu. Poprvé. No, takhle, počkejte, já jdu na okno, aby mě šlo víc vidět. Takhle vypadám na světle. Tak doufám, že se vám video líbilo. Já se s váma loučím. Mějte se krásně. Co to milu? Špatně. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, dejte like, jestli ne, dejte dislike. Sdílněte, odebírejte, já se s váma loučím a čau. Yeah, yeah, yeah. Ain't nobody gonna be too far. Loyal to my girl. Ain't nobody gonna do fire. You gonna do that in my whoop, whoop, whoop.